hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Říjen, takže už můžu bezostyšně zase... Já ho zabiju, toho chlapce jednoho. A mi nastavuje světla. Ne. No, každopádně teda ano, jsem v práci a udělala jsem si radost cestou do práce, pořídila jsem si, nebo respektive, já jsem si pořídila ráno. Plně miluji Alzu, že mi dokáže v podstatě do pár hodin to doručit do Alza boxu. Za 7 tisíc. A přestaň mi do toho skákat. Já tady jako jediný prcu. To tam neprcuš, ty. Já jsem tady vyřizovala tím kole, ty kecko, jestli tam vybavuješ s něčím, co ani nemáš vůbec řešit. Takže jsem si udělala radost novýma hodinkama, ty předchozí mají úplně vyřízenou baterku, už tady to nejde nabíjet. Takže jsem přesedla na nový vočky a líbí se mi, že jsou takhle s trojkou. krasavice. Krasavice, nevím, co je tady v tomhle. A samozřejmě to bez nabíječky, už to není in, dávat nabíječky do plení. Ještě si trošku budu muset pohrát s ciferníkem, ale zatím jsem si tam nastavila opičku a vlastně je to celý customizovatelný, to znamená, že tady ty okrajové informace buď tam vůbec nemusíte mít, anebo si tam nastavíte, co přesně chcete. Já jsem tam zatím dala baterku, spánek, datum, denní aktivita, ale jako variantami hromada. Je 11:30. Já jsem si oddělala všechny úkoly, maily, chybí mi teda ještě faktury, ale jsem v práci, chodím tady do kolečka, protože jak mám teďka nový hodinky a dneska jsem skoro nic nechodila, protože jsem byla přes den doma a večer vyrazila na noční a vzhledem tomu, že jsem většinou musela jít nějak autobusem, který hnedka navazovali, tak mám jenom 2000 kroků. Což je nedostačující, 2000 kroků, takže teďka se snažím těch 4000 kroků dohnat tím, že tady chodím po kanclu. Tada, dala jsem to. Sice to bylo těsný, asi 2 minuty zbývaly dokonce, ale bylo to fajn. Půl hodinky jsem tady docela rychlým tempíčkem chodila do kolečka. Musela jsem teda párkrát protočit směr, protože už jsem potom cítila, že se nakláním na jednu stranu, ale fajn, tak jestli mi to udrží ta motivace, tak se vyplatila každá koruna. Teď už to tam teda nemám, teď už je další den, takže můžu začít od začátku. Tady tou cestou jsem strašně dlouho nešla do práce. To je takový úplný. Čeká mě poslední nočka. Tenhle týden, pak už jenom jedna směna, společná dokonce s Honzou a pak už Irsko a nic nemám připravený, dneska to budeme plánovat. Takhle hezky si užívám premiéru vlogu, ale koukám, že se to ještě nespracovalo HD, což mě trošku deptá. Mám ráda ten trailer, ale zablokovali mi ho všude. A Honza chce zjistit sám, jak se otvírá lahev Ramone, ale koukám, že je docela šikovný. Když teďka nevypadá. Jupí. Počkej, lásko. Jsi to víc zakapal tady. No, otevřel jsi to sám? Jsi šikovnej. On se dokáže usnout všude. Takže jo. Dneska se budu snažit spotřebovat tohle domácký vyrobený kimči, který už tady nějakou dobu leží, takže je na čase ho sdělat a koukám, že má docela dost šťávy. Takže budu dělat kimchi fried rice. Na to budu potřebovat teda kimchi, česnek, slaninu, asi polovinu tady to množství, vajíčka, protože se k tomu bude podávat voský oko, rejže, která nám tady už 2 dny leží v lednici, protože jsem ji chtěla to použít, ale nestihla jsem to uvařit, a oleje, sezamový olej a klasický na smažení. Jdu se do toho pustit. Nejdřív osmažím 2 prolisované stroužky česneku.
Pak do toho dám teda polovinu tady toho množství, což je 300 gramů, takže 150 gramů slaniny pokrájené na menší kostičky. Tak, teď se to krásně zatáhlo, budu přidávat kimči, zatím jenom teda tu zelenou část. Vzhledem k tomu, že to chci spotřebovat, tak použiju celou tuhle nádobu, vypadá to hrnek a půl, čerta. Když se teď ještě spolu všechno spojilo a prohřálo, tak do toho přihodím rejži. Asi 3 hrnky, taky těžko se to odhaduje teďka, když je to ještě v tom cukru. A pořádně promíchnout. Ještě, že mám tak velkou pánev, protože ty rejže je asi trošku víc, než by mělo být. Ale tak jako obalilo se to, ochutnala jsem to, není to mdlíde, že to nechám být. A dám to teďka ještě na dochucení cca půl lžíce, nebo lžičku možná, je to fakt jako decentně, čas sezamový olej je hodně aromatický, tak sezamový olej. Výsledek je tak na 4 porce, ale nebudu mít teďka všechno najednou, takže osmahnu jenom 2 vejce, každému jako jedno, klasicky prostě volský oko. Použiju jarní cibulku ještě na dozdobení a ještě potom někde najdu sezamový semínka, až na to zasypu. Dobrá, jak si. Písínkou a nesím uprostřed. A výsledek. Super večer. A pokračujeme ve sledování Squid Game. No, jsem na nás hodně zvědavá. Tady jsem udělala rychlo seznam. Včera ještě večer. Dneska je už 8 ráno a před pátou nám to letí. Takže je nejvyšší čas se pokusit zabalit co možná nejvíc věcí do miniaturní tašky, kterou tady ještě nemám, ještě musím vyzvednout. Dorazil mi batoh malých rozměrů, tak konečně můžu začít jako reálně balit. Šmary, já zapomněla, že oni to vždycky dá do dárkovýho balení. Hezká stuha. Bože, mě mini. Tak, tohle je batoh. Jo, je dobrý. Je dobrý, chtěla jsem právě šedivou růžovou variantu, což jsou prostě moje oblíbené barvy, oblíbená kombinace. A tohle je teda velikost, kterou můžu do letadla si vzít. Není to naštěstí tak malý, jak jsem se tak trochu jako bála, tak snad to bude v pohodě, snad se tam něco narve. Jedu samozřejmě chudáka, ty vole, já ji zapím, fakt ji zapím, tady mi to odpadá. Jedu tady musím nechat, musím ho přeskládat teda ty důležité věci sem a tohle šišeru tady taky nechám. Tebe tady taky nechám. A neboj, přijdu se tebe postarat. Dorazili jsme do Dublinu, docela nám trvalo najít cestu. Máme tady výhled, ale teďka moc nevidíme, protože se to odráží všechno. Honza má zítra narozeniny. Have a good one from Beckett Locked. Ty voho. Jsou ale milí. A tady máme celkově kompletní vybavení, kdybychom chtěli velmi šetřit a neutrácet v restauracích a tak. Tam se zase bude lednice. Tyjo, kům, si tady můžeme koupit třeba i nějaký lásko věci a pití do lednice, mikrovonka, no prostě, hejte, není to větší než náš byt, ty ve. já myslím, že to je tak jako docela podobný. Trošku menší možná, ale no, možná ne. Jako větší koupelna je podle mě. No dobře, a ta no, kuchyně je taky... Ty kuchyni máme větší lásko. To. Dobře, ale když zase, ale tam nemáme tady, dobře, možná je to takhle. Trošičku menší než náš byt, ale taky se dojdou představit. Minimálně takhle. A pak máme ještě to, ještě skříně to. Dobře. Ale taky se dojdou představit, že bychom tady dokázali žít. Ale ten výhled na řeku, tady to zase tak hezký není. Tak jsme se ubytovali a ještě jsme vyrazili do Víru velkoměsta. Když je tady docela mrtvo, možná to bude tím, že už je 9 hodin večer. I když našich je 10, se docela držíme, Honza je docela statečný dneska. No. A jdeme se ještě někam najíst. Vyhledat nějakou restauraci, kde si dám já. Já jsem ji našel, já jsem plánoval. Ano, Kačka nic nenaplánoval, ani nevěděla, jak se dostat z letiště. Co kecáš, ty malé? Jo. To byla tvoje práce, postarat se o transporty. To je to, co jsem po tobě chtěla, zjistit transporty. Nic. My jsme teda úplně v centru, jsme trošku dál od centra, tak možná i proto je tady mrtvo, že tady je tady nějaká lodní asi přístaviště nebo něco takového. Piu, piu. Tady je úplně super, tady staví, mě rozdíl od Prahy, Praha je mrtvý místo. No, uvidíme, jak to tady bude vypadat ve dne. Jsem se snažíme dostat. Teda respektive chystáme se tam, tak uvidíme. Jsme v místním pubu, kde se skoro vůbec neslyšíme, ale dali jsme si pivo. Já jsem si dala
jako ukázali jsme prostě na nějaký běh první, jo. Jedno bylo tmavý, jedno bylo světlý, evidentně červený, nějaký červený. No, tady to nějaký citrusový a tohle je nějaký jako, na to jako nějaký tmavý černý pivo, nevím. Ale jako atmosféra je cool, stoly pěkně ulepený a čekáme na jídlo. Tak bacha, moje fish and chips. A Honza si dal hoagie, což je nějaký bagueta. Bagueta, ale vypadá dobře, rozhodně vypadá líp než to, co jsme ukázali v klubu na obrázku. Tak už se vracíme zpátky na ubytování, mírně opivění. Protože to pivo, opivění, protože to pivo je asi nějaký silnější než u nás. Měli jsme každý jenom jedno, ale stejně to nějak cítíme. A jsme tady docela nacpaný. Já jsem si nevzala algifinový kapky, tak doufám, že moje dírka po hrušníku neřekne to jedla, tady máš. Ani jsme se necítili, jsou tady v nemocnice. Každopádně, už je skoro půlnoc. To znamená, že můj muž bude mít narozeniny. Jo. Ke každou chvíli. Zestárne mi před očima. A zítra ho chci utopit, ale on se nějak nechce nechat. Chce hodit do studeního moře. Jo, chce hodit do moře a on protestuje. Korean barbecue experience! Půjdem sem na tvé narozeniny? Ne, tam půjdem. A ještě před chvíli to tady smrdělo, spálili. Tam půjdem. Že to někdo spálil jenom něco. No, už tady, zase, čím dál jdeme blíž k našemu ubytování, tím méně je tady lidí. Tak se motá trošku jazyk. No nic. On tady vyděra. Z nedostatku sexu. Kica. Vzhledem k tomu, že jsme v Irsku, chtěli jsme ke snídani full Irish breakfast, ale vzhledem k tomu, že tady ty ceny jsou celkem vysoký, koukala jsem, že třeba za 13 Eček je prostě snídaně pro jednoho. To znamená, že jsme se rozhodli, že to se na tom není nic tak extra special těžkýho a pořídili jsme veškeré ingredience, co můžeme na to potřebovat a budeme si to dělat prostě doma. Tady to stálo dohromady 20 Eček a je tady black pudding, to je nějaký tousiák, houby, Irish pork sausage, bacha na to, rajčátka, hash browny, vejce, máslo, aby jsme měli na tousty plus, aby jsme měli na čem smažit, protože tady nemáme olej, a samozřejmě baked beans, k tomu pití džus pomerančovej, prostě klasika, takže já to jdu teďka dát dokupy a uděláme si pořádnou full Irish breakfast za, neříknu zlomek, si nevím, celkově jako stalo to 20, ale zase si myslím, že minimálně na 2 až 3 snídaně to tady bude. První komplikace je, že nám tady nefunguje trouba, mikrovlnka, takže všechno budeme muset dělat na sporáku. Jsem zvědavá, jestli na sporáku nějakým způsobem dokážu udělat hash browny, aniž bych je teda smažila úplně deep fried, což úplně nechci, ale hold, zkusíme tak jako smahnout na, klasicky na másle teda. A začala jsem teda snímat, že ty trouby určitě nejdíl byly původně zmrašený, že normálně bych je dávala krásně do trouby a nechala je tam třeba 20-30 minut prostě hezky do zlatova. Tady jsem si pokrájela už black pudding. Tady si přichystám klobásky, je docela vtipný, že je tady v takovýchhle trsech. Banánový trs klobásek. Já myslím, že zatím krása. Tada. Bylo to teda náročnější, než jsem čekala, ale hotovo. Hotovo, jde se jíst. Sednou pán ví se hodně těžko kouzlí, když tady to taky musíte smažit. Jak ti chutná tvoje narozeninová snídaně? Kterou budeš mít ještě další 4 dny. Co ten black pudding? Je dobrý, jako je trošku suchý, mi přijde. Možná jak už, jak suchý. Někdy jako vysušený, jak nějaký suchý. No, možná jsem ho dělal moc dlouho. Už nepřijde mi suchý. Takový prostě zvláštní jelítko, nebo tak, jak to popsat. Já je dobrý, moc dobrý, budem hlad. Láky. Tady bez pardonu, jak navazujou starší typy budov na ty novodobí a všude se tady staví v téhle oblasti. My jsme se konečně prodali ven. Já se snažím uhnout. A ty jsi oslavené s tebe, musím točit dneska. Jo. Dneska ti je, kolik, pochlup se. 39. Je to hodně takových prosklených budov a různě jako moderně pojatých a opravdu tady samý stavitelé božkové, jo. Mají to tady teda mnohem víc uspůsobený na cyklisty.
ale taky matoucí přechody. Jako jsou to přechody, všude jsou semafory, ale ty barvy jsou tak jako doporučení, protože ano, jako na zelenou přichází většina lidí, ale vzhledem tomu, že přede mnou šla teďka 90-letá babička na červenou, tak už to nevěřím ničemu. Vzhledem tomu, že má dneska Honza narozeniny, tak trval na tom, že bude dortík. Takže jsme se skočili na, tady to je citronový merang a tady to je kapučínová eklerka, nebo? Kapučínová. A tady jsme k tomu dostali čaj. S mýkem, samozřejmě, jak jinak, černý čaj s mýkem. A taky jsme si byli vyřídit líp karty, konečně. Obklopení double deckerů. Jakože totálka. Dáme záchody. Zatím bezúspěšně. Ale našli jsme St. Anne's Church. Kostel svatý Anny. Kostel svatý Anny, ano. Tady ty cestičky, zrovna tady to není vyplněný, ale jinak je to strašně hezký, jsme zrovna chtěli říct, že jo. Že to vypadá prostě... Člověk tady jde, jedna část je nahoru, jedna dolů a hodně se to využívá jako restaurace. To je to, co jsem chtěla říct. Takhle si můžete jít dolů do kavárny. Nebo co to je, nebo restaurace. Hledáme záchody. Tady v obchodňáku. Hustý. Myslím, že tady je Halloween úplně na jiném levelu než v Praze. Cool. Jak živý. Už se začíná smívat, ale my se jdeme podívat do parku. To jsou policajti, to nás vyhodí. A začíná se tady chromažďovat skupinky mladistvých. Cítíte tady trávu všude? To je jako já se trošku bojím. Ale jsme si jistí, že to tady nebudou zavírat. Tak se to zavíralo, no. Málo pijem, tak jsme si koupili Pepra. Pepra. A Lilt, což je evidentně nějaká odnož Fanty. A je to s ananasem a grapefruitem. Takový trošku nezvyk, že všechno se po setkání tady jako zavírá. Všechno za plotem, vyženou vás a už se k tomu nedostanete. Víte, jak poznáte turisty? Sedí v double deckeru nahoře a jsou z toho úplně vyplesklí. Boží. Konečně poslední díl Squid Game. Dneska zkoušíme irský vlatky. Vůbec nevíme kamera. To ne, no. Vypadá to strašně podobně jako v Čechách. Bez kupéček. Atmosféra přístavního městečka. No počasí je tak akorát na koupání, no. Si myslím, že jsme prohloupili, jsme si nevzali ty plavky. Dneska jsme vyrazili na výlet do Houtu, já jsem zapomněla, jak se to jmenuje, jak to vyslovoval ten pán na vlakovém nádraží. Jsem si nezvolala dobrý start, jdeme zrovna do kopečka, to vypadá hezky tady naproti. A jdeme, vidím, jdeme tady po místní turistické cestě, podél pobřeží. Docela se nám i vyčasilo, tak jsme se museli vystíknout. Další džizna, co má džizna, to je hezký. Moc hezký. Tady to je nějaká party, to jo. Odpočinkový spot. To je boží, to mi chybělo. Strašně se mi líbí, jak máš mi batoh. Jako jediný tady z davu turistů jdeme po červený trase. Takový cool hájek prý. Ale fakt je cool. Březový. Ahoj, ahoj. Jak se ti líbí naše procházka? Super. Super. Tak vidí jenom starý lidi a my. Jo, zvolili jsme. Hustou pro staromilce. Tam zvolili jsme střední cestu. Ne nejdelší a ani ne nejkratší. Tak to máme z toho. Teď se trošku připravíme jak ve Skotsku. Zpátky.
Vyrazili jsme z trailu a jdeme se na večeřet. Zvolili jsme restauraci Octopusy. Nevím, proč se Honzovi nějak zamluvila. Já právě nevím, proč natáčíš mě. Ahoj, honka mě v botě. To tady je totálně plný, jako. Takže předpokládáme, že to bude dobrá restaurace. Myslíš tady to? Bacha. Clam chowder. A tohle je nějaká ryba se škeblema. Nějaká roze. Roze. Ryba roze. Jdem na to. Tradiční irský konečně zase něco. To výborný, výborný, výborný. Jak jsi bylo vyžraný tady, že? No. Moc dobrá byla Octopusy, moc dobrá. A jdem na vlak, spěcháme celkem, za 10 minut nám jede. Rozloučím se s mýma lištíma ponožkama, protože tenhle ten výlet nedali. Jsem nějaká jinak botě, tak už to dorazilo. Takže tady ty tady zůstanou. Popo. Byli jsme si koupit kafe a skončili jsme v asijském obchodě, tak jsme si tam rovnou vzali poky, tady nějaký kafe, vidíme, bude dobrý. Rovnou jsme si vzali i Ramone, Honza vybral jogurtovou příchuť, takže to bude určitě vynikající. A vzhledem k tomu, že tam měli celý balení čínských fortune cookies, tak chceme vidět, jaký bude dneska štěstí. Jo. Krásně, krásně. Lukáš, rozbal si své štěstíčko na dnešek. To mě nebudu rozumět, ne. Pokud by ne, to bude asi vánočně. Jo. Co tam píšou? Keep your plan secret for now. Jaký máš plány, muži? Tím, že nemám žádný plán, tak to nevím, tyhle. You will be a good boss to work for. Dneska jsme skončili Brave a jdeme do Greystone. Až se teda tak trošku tady vyčilujeme na pláži. Kamínkový. Další sluníčko je. Neříkám, že teplo, trošku půlka. Ale fakt jinak krásně. Krásná neděle, vůbec nevědět, co jsem něco smačně dělal. A baštíme poky. Až takovou trošku umělou přichodí. To chodná. Jo. Tamhle jsme byli včera. Tamhle je Dublin. Ten je za tím kopcem, ne? Myslíš? No, když ten je za tou záplavou. Možná ten konec tam, co je na tom rohu, to může být ještě jako zablinu, ne? Tak. Tady to je teda Bay. My se tady šlapeme po Break Greystone Cliff Walk, která je teda o poznání jiná, než třeba ta včerejší procházka, ta byla taková víc divoká, řekněme, jenom vyšlapaná cesta někde u útesu. Tohle je takový turistický, vyasfaltovaný. Ještě dopředu. S klasickým. Takhle to bylo vidět i se mnou za mnou. Takhle normálně vyasfaltovaný, obestavený. Dole vláček. Dole není vláček. Jo, je tady dole vláček. Já myslím, že nad náma teďka. Tak pod náma je vláček. Zrovna teďka ne. Pak útesy moře. Jezdí odpočívadlo s lištičkou, veveruškou, pankáčem. Hele, vidíš, že tady jsou nějaký sílové? Třeba jsem včera viděla síla. To je hezký, vůbec neznám ty zvířata v angličtině. Potřeba vidět nějaký vlak, ne? Že ono do toho Greystonu za stolik vlaku nejezdí. Tak radši jdem. Vidíš, nemuseli jsme čekat 2 hodiny. To byl lepší výhled, ale my jsme se posunuli. Tak tohle je pěkný pohled. Tady jsme se měli počkat na vlak, sakryš. Tak další přistupy, jo. Se sluníčkem je to hned hezčí, jo. Jo, ano.
Ojej. A tohle. Jakou hezkou zrelou mi podej. Tady to nikdo nejí. Jedem. Asi jdeme až tamhle. To není zase tak daleko. Nejdem přes pád, jdeme dojít ten cliff walk. Co se teďka nevzdáš? Jo, a já jsem... cliff park, ne cliff. Už jsme skoro na Greystonu, ale zlezlo nám sluníčko. Ale chladno nám zatím ještě není, protože jsme docela přátý v pohodě. A teďka jsme budeme čistí na vlak, protože jsme se dostali zpátky do Dublinu. Původně... Budeme až v Dublinu. Cože? Cože? No, vlak? Teď nám ujel. No, za půl hodiny. Příští, no. Otevřeš naši společnou předpověď. Dáme na půl poslední kováček. Zní tak, tak jako trošku strašidelně. Jo, ty budu nějaká hrozná. Jdem půlku, já vám druhou. Patience is a virtue. Jo, máš se mnou trpělivost. To nemá nějaký hrůz strašný. Musím uznat, že ten brain byl trošičku hezčí. Já bychom jít, až to hodně nevím. Jsi nervózní z toho? No, že bys to s náma třeba mohlo utrhnout. Tak jdem. No a celkově ta procházka byla fajn. Chci být tady ten tulaň. Supermanovský. Hezký, když byla ze sluníčko, jak je to všude krásně. To vypadá jak nějaký potopený řecký stavby. To je ono. Ještě zavalený. Atlantida. Trošku vystoupla nad moře. To je ten tunel, přes který jsme přicházeli. Tím se ztratil vlak. A je to docela dlouhý. Poslední noc v Dublinu, my jsme ještě neměli Guinnesse, takže to teďka napravujeme. Já teda si dávám Guinnesse a Honza tady viděl přímého konkurenta z Amsterdamu, Island's Edge, a rozhodl se, že prostě půjde proti proudu a bude provokovat. Ale v podstatě jsme to ochutnali, tohle je strašně jakoby hutný. Tohle je taky jemnější. A... tam to je jemnější a s příchutí ještě trošku čaje černýho nebo nějakého takového. A je to fakt docela i dobrý, no. Nedá se to úplně... Není to, jako měla by to být přímá konkurence, ale nechutná to stejně, jo. Tak to je fakt jako taková tmavý nějaký kozov, fakt jako smetanový, nebo jak to popsat. Hodně hutnej. A tam on jste už takový osvěžující tmavý pivo s příchutí čaje. Ale teda jsi provokatér. Bude to chutná víc. Neříkej takový věc. Ne, samozřejmě ne, to můžu. Tady to potřebuji pořídit domů, ty báho. Do toho nalili olej, tady to odtýká. Tady už nám donesli hromadu věcí na barbecue. Pork belly, beef steak, sausage, lettuce a dokonce nám dá nějaký houby z mrkví. Pojď si pak přesednout. A kimchi. Ne, pohodě. Jsme po večeři, měli jsme teda korejský barbecue. A máme plný zuby, teda alespoň já. Co zdá se taky. Ale nebudzala na nás, že jsme to tam trošku připálili, tyjo, to je fakt, jo. Místo by řekl, bylo to výborný, dobře jsme se to udělali, tak on řekne, že jsme to trošku připálili. No nevadí. Ne, nepřipálili jsme nic, jenom to pánev byla trošku to. No zadělali jsme ji, jo, to je pravda. Ale to. Ale spíš jsme to nedodělávali. No ten, ke konci jsme to nedodělávali, že jsme spálili, aby se to nespálo už. No je to takový, musíme to trénovat, musíme pořídit tuhle pánev domů a trénovat to. Tak, jsme domluvený. Co? Vánoce se blíží. Zítra teda poslední den. Kolem 3 hodiny už se budeme se přesouvat na letiště, takže máme ještě relativně dost času v závislosti na tom, kdy se teda vykopeme z hotelu. Nejpozději musíme teda v 11, což je fajn. Je tady teď fakt červený město. Ale myslím si, že budeme něco dělat, aby jsme se do těch 11 pakovali. Poslední dobou nám to moc nešlo. Poslední 3 dny. Ale vidíme, třeba teďka, až budeme mít před sebou opravdu ten poslední den, budeme cítit tu tíhu odjezdu a odletu, tak nás to třeba vykopil dřív. Hlavně bychom si neměli už dělat snídaní na domácnosti, protože to nás docela zdrží vždycky. Mm-hmm. No. Ale pro nám byly ještě vajíčka a tak, no. Ale to nějakým potřebným asi nebo třeba nevím. No jako potkali jsme jich hodně, tak třeba... Jdeme zdát údej, tak jak hodně. V centru jsme potkávali sami, co žebrali?
Včera jsme tady viděli jednoho. Včera? Předevčera my jsme chodili. To je hodně. Nebyl, včera jsme neviděli žádnýho. Bylo tam hodně. No. No tak jako musíš chodit v centru, že jo? Nemůžeš chodit, nemůžeš čekat, že někde tam u těch kupců, u těch majáků potkáš tak, nějaký bezňák. Když hodně, tak si každý představí, že tady je strašně bezdomů, co jsme viděli asi dva nebo tři. Nebo čtyři, nebo pět, ještě tu paní žebravou. Musíš napočítávat, je toho docela dost. No nic, našla docela zase problém s čurováním. Problém tady velký je záchody. Záchody nevšíč, že tady skoro vůbec nikde nejsou. Já chci ale ukázat něco hustýho. Pro ty, co nechtějí mačkat. Jo, a je to úplně jak hovno, protože to je stejně všichni na červenou. No. Máme před sebou poslední den a vydali jsme se konečně do centra na památky zadního světla, kde nám to všechno nezavřou. Takže první je Dublin Castle, krásně osvícený, vychází mi úplně v nádherném počasí. Počasí nám teda, musím zaklepat, nádherně vychází letos, teda letos, tentokrát, nebo jak to říct. Ale, bože, to je energie. A už jsme na nádvoří. Teďka je tam vstup údajně zadarmo, ale stejně jsme tam nešli, protože nás to úplně extra nezajímá. Každopádně zvenku to vypadá hezky a právě že opravujou tady tu část, kam normálně se dá taky chodit prej. Ale teďka bychom viděli jenom tak jako halu a tolik času nemáme. Dublinský zahrady, takhle na sluníčku to vypadá fakt božsky. To nevím, co úplně symbolizuje. První reakce Honzy na tu sochu. To je nějaký velbloud, co to má být. A jako chápu, kde jsi to vzal. Ta hlava trošku to připomíná. Ta hlava právě ne, to jsem si pak jako... No vlastně, tak jako dvě nohy, že jo? Nějaký alternativní velbloud možná, jo. Ale asi to nebude velbloud. Ale ze předu se to úplně tak jako člověk nemůže motat s velbloudem. Tady už je jasný, že to jsou dva lidi z pochodní. Konečně ze denního světla do St. Patrick's katedrály. To je hezčí než Dublin Castle. Hlavně větší možná. No tak církev byla důležitější než nějaký panovník. Většina teorie. To je moc hezký. Co se ještě drží. Zašli jsme si do Goose on the Loose a jdeme si trošku zaprasit. Si nám horkou čokoládu s marshmallow a ještě mi dorazí palačinky. Teda palačinky, vlastně lívance spíš, American style. A Honza má palačinku. S nutelou. Ok, dorazili mi lívance. Při cestě za lovem suvenýrů jsme zabrouzdali do zeleného parku svatého Štěpána. Takhle jste překládal? Tak. Správně. Správně, a tohle jsou 2 metry a máme se držet 2 metry od sebe. Vidíš to? Jo, běž pode mě. Takže... Krásný podzimní den. Sluníčko svítí. Stroný vítr fouká. Takže jsme se nemohli přát hezčí den. Rozlučkový. To jo, už nám to strašně. A to je vždycky je nejkrásnější den poslední, když máš odjíždět. Tak to vypadá se živě pěkně. Jakoby nikdo v pondělí nepracoval. Já nevím, nepřijde ti, že tady je víc lidí než v Praze. Jako, že tady žije víc lidí než v Praze? Ne, že tady prostě se pohybuje na veřejnosti víc lidí než v Praze. Určitě no. My jsme všichni furt zalezlí v té Praze, ještě furt. Tady to je docela velká sešlost. Tam jsou kachny. Mě pozoruje tady uchylák. Vy tady úplně nepřepa dozadu, ty vole. Jak to činej, pořádně, hoď. To se bude prát s kachnama. Tohle je hodně krásný, ty jo. Takhle prostý břečtěnem, úplně krásně červený, to musím fotit mým mamče. Se to bude líbit. Bank of Ireland, tak jako krásně barevná. Ještě teda trošku utře zarůst, ale... Hezký. Tak my už se pomalu loučíme s Dublinem. Tady vysedáváme v parku na lavičce. A kam jsme se dostali nakonec, protože jsme zjistili, že jsme utratili strašně moc času v souvenir shopu, takže jsme už nemohli někam... To je trošku trapný, ano. Takže jsme nakonec nemohli do ještě Epic muzea, jakého jsme měli v plánu, nebo aspoň do Phoenix parku. A vzhledem k tomu, že cesta na letiště trvá 1 hodinu a čtvrt odsud autobusem,
tak je na čase se pomalu sebrat a odjet. Takže teďka balíme ty naše suvenýry a teď na nás dvě lidi koukají, to je v pořádku, já to přežiju, už nikdy neuvidím. Jak jsi to užil, lásko? Já budu vozit někoho jiného na takhle dobře, kdo to bude víc prožívat se mnou. Hruza. Bylo to moc fajn, bylo to potřebné odpočinutí si od všeho. Vypadnutí České republiky. Co je to nám říkat, lásko?